Od začátku srpna do konce října přibyly mezi nemovité kulturní památky v kraji dvě nové. První nově zapsanou je fara v Krásné hoře na Havlíčkobrodsku z roku 1792. Kulturní památkou byl prohlášen i dvorní objekt z kaplí svatého Karla Boromejského v areálu bývalého kláštera v Jihlavě. Vystaven byl v letech 1903 až 1904 podle projektu architekta Karla Wagnera. Objekt v současnosti slouží jako domov mládeže. Kaple si zachovala původní účel. K poslednímu říjnu jsou nemovitých kulturních památek na území Vysočiny evidovány téměř 3000. Pacienti i zaměstnanci Jihlavské a Třebíčské nemocnice by se měli obrnit trpělivostí. V plánu je totiž rekonstrukce pavilonu interny v Jihlavě a novostavba pavilonu chirurgických oborů v Třebíči. Kraj Vysočina přijdou na více než 720 milionů korun. Krajská rada ve středu formou veřejné zakázky vybrala dodavatele, kterým je kraj ještě letos připraven objekt předat. V obou případech budou stavby provádět regionální firmy. V souvislosti s pondělním výbuchem ve skladu pyrotechniky ve Žďáře nad Sázavou zatím nebyl nikdo obviněn. Kriminalisté však zahájili úkony trestního řízení, a to pro podezření z přečinu obecného ohrožení z nedbalosti. Pachateli hrozí až dvouleté vězení. Jak policisté zjistili, že jeden z brigádníků za přítomnosti dalších dvou s pyrotechnikou před výbuchem manipulovali. Zastupitelé Pelhřimova mají rozhodnout o mimořádné finanční podpoře místního hokejového A-týmu. Zastupitelstvo by mělo schválit nový dotační titul ve výši 2 miliony korun pro výkonnostní sporty. Následně pak formou záměru budou zastupitelé rozhodovat, jak velkou částku pro příští rok město přidělí hokejistům. Pro zachování druhé ligy v Pelhřimově požadují HC Lední Medvědi téměř 1 900 000. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.